Pojďme si ukázat Matěje Ruperta v akci, v utkání proti týmu Iron Maiden. Ano. Matěj ve slavistickém dresu a dokonce uvidíme i jeho gól, jak proměnil penaltu. Jaký to byl zápas? Jako ojedinělý z tvého pohledu, nebo hraješ často? Pro mě je každý fotbalový zápas ojedinělý, takže to jo. A mimochodem kluci právě tady Šmíca s Patrikem Bergerem mě právě postavili takzvaně na penaltu a mně se podařilo nějakým zázrakem ji fakt proměnit. Byl to takové jako vlastně přátelský utkání, aha, nebo takhle, respektive tak nám to bylo deklarováno. Ale chlapíci z Iron Maiden ve finále za ně podle mě hrál jenom basista. A jinak zbytek byl jak teda podpůrný technický tým toho turné, tak hlavně pár profesionálních bývalých fotbalistů, což nikdo z nás netušil a vlítli na nás, viď? No. Ale úplně s takovou vervou, ty to brali tak vážně, že já jsem furt si říkal, tak pohoda, kluci, jasně, pivko, zahrajeme si, jo, vyfotíme se s kolegy z Británie, ty varoty, ale jako fakt na nás nastoupili, opravdu měli evidentně jako... Dokonce snad, myslím, to vypadalo, že mají i trenéra, který jako fakt jako tu taktiku jim jako dává, řval tam na ně. Ale bylo to samozřejmě velice příjemný odpoledne vždycky, když se vidím tady s mýma kamarádama, se Špícou, s Páťou Bergerem, s ostatníma, tak je to, jak je to pro mě svátek a zážitek, protože hrát s těma nejlepšíma je pro takovýho amatéra, jako jsem já, vždycky. A já musím prozradit, že má něco, co nemá nikdo na světě. To je co? To, že dá placírku dozadu. Je to tak, Láďo? Je to tak. Já bych, prosím vás, chtěl, aby to tady jako viděli ty lidi. Placírku dozadu? No, to neumí nikdo na světě. To neumí ani Messi, ani Ronaldo. Ani Maradona. Ani Maradona. Počkej, to musíme zabrat. Pojď tady před lidi úplně tady. Nohy máme, krásný boty mimochodem. Pointa je v tom, že já dám obě placírky dozadu. No, tak ukaž. Ale toho měli vždy ze celého. Já jenom nevím, jak to je zbyt, když ho dáš celý, je to jiný. Když ho dáš celýho, je to jiný. No, to je. Takže to... pojď ještě jednou. Ne, oni tě snímají jenom nohy, musí tě sebrat celýho. Nesmí být detail, musíš být zabraný celý. Aby pojď viděli, jednou. Aby tamhle ta kamera musí zjít, aby viděla, že ty nohy má otočený. Špíce nám to tady zrežíruje. Jo. Tamhle prostě ta kamera... Prostě chcete, aby se zlomil, no. Celýho. Záběr. Ano. To jako, teď jsme to dali dobře. To není fyzicky možný. To není možný. To není, on, seš vůbec náš? Jsem. Jako Čech? Jsem. Seš, jo? No. Pozor, druhý téma, pak jsou ty boty. To tě napadlo jak, že by to mohlo být dobrý? Jako? Že by to mohlo být jako hodný. No, mně se nějak líbily, já jsem je už kdysi viděl na Vojtovi Rikovi a hrozně se mi líbily, tak jo, jsem je dostal k Vánocům od manželky taky. A moc rád je musím nosit. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.